ještě dobrý večer, já vás všechny zdravím. Jirka Hradský, jméno mé, jsem právník, Sepáková Legal, děláme IT právo, řešíme ochranu osobních údajů a tyhle ty srandy a snažíme se s vámi občas povídat a ukazovat si nějaké zajímavé věci. A my jsme vlastně chystali na všech tu prezentaci a říkali jsme si, co by mohlo být zajímavé téma. A vlastně asi to nejzajímavější, se kterým se setkávám často já u klientů, je právě otázka toho, co dělat, když mám nějaké aplikace z třetích stran, které získávají data, kterým já ty data posílám, které mají nějaké osobní údaje, a co s tím můžu dělat, respektive jak se k tomu staví GDPR, jestli je to OK, protože možná jste to zaznamenali nedávno a vlastně to byl i ten input toho, proč jsme vůbec tohle přednášku udělali, tak Ministerstvo práce a sociálních věcí mělo trošku problém s tou svojí aplikací na žádosti těch 5000 příspěvků, kde oni chtěli vyplnit spoustu věcí. Na pozadí tam běželo Sentry a v podstatě všechny ty data si tahal někde do Ameriky, bylo to uloženo na Google v cloudu. A ono to není jako úplně OK, respektive dneska si ukážeme, za jakých podmínek by to bylo OK a zkusíme si to nějakým způsobem nastínit. To, o čem já teda dneska budu mluvit, je, když máte aplikaci, ať už ji vyvíjíte pro nějakou třetí stranu, pro nějakého vašeho objednatele, nebo jste sami autorita aplikace, využíváte ji pro sebe a v rámci té aplikace máte nástroje, které jsou prostě z třetích zemí, které jsou z třetích stran. Ukážeme si nějaké konkrétní příklady, na kterých to může být vidět. A vlastně ta základní otázka je, co máme teda dělat, co se teď bude dít, jak k tomu máme přistoupit. To je ono. Ono to vlastně stačí. Když toto splníte, tak máte jako hotovo a v podstatě jste v suchu. Za prvé, vždycky byste si měli nějakým způsobem identifikovat ty osobní údaje, které v rámci té aplikace máte. To znamená, měli byste si na začátku říct, hele, co ta aplikace teda bude sbírat za osobní údaje. Za chvilku si řekneme, co je osobní údaje a co není. Pak byste si měli identifikovat teda ty externí nástroje, které v rámci té aplikace jsou využívány, které na to máte napojené na tu vaši aplikaci, kterým ty osobní údaje, které jste si identifikovali, posíláte, prostě si udělat třeba nějakou přehlednou mapu, podívat se prostě kam, co teče. Strašně důležitá věc je potom určit si odpovědnost, to znamená říct si, kdo je vlastně provozovatelem té aplikace, kdo je tím, kdo za tu aplikaci nese odpovědnost, jestli vy jste jenom ti, co to vyvíjí, tu aplikaci a dodáváte ji nějakému objednateli, anebo jste na té straně toho provozovatele a máte tu plnou odpovědnost a potom je potřeba se podívat na to, jak se nastavit těm externím nástrojům. No a naposledy to je ta nejjednodušší věc, to už si jenom řeknete, OK, tak teď si musím GDPR najít nějaké povolení, které mi prostě řekne, že ten externí nástroj můžu používat, i když se třeba nachází v Americe, tak je to OK a já teď si to dělám trošku srandu, no to je ta nejtěžší věc, které se určitě dostaneme. Když se podívám na ten první bod, osobní údaje, kdo z vás mi řekne nějaký příklad osobního údaje? E-mail. E-mail, paráda, ještě někdo? Velikost penisu, přesně, přesně. Máte někdo ještě nějaký? Datum narození. Osobní údaje může být úplně všechno, co vás napadne. Základem je, že tu informaci evidujete k nějaké konkrétní osobě. Vy prostě můžete mít, ono i samo o sobě, jenom třeba velikost penisu může být vlastně osobním údajem, pokud já mám třeba 10 osob, nemám vůbec nic jiného. Nemám vůbec žádné jiné informace a z toho jedna ta informace je třeba 45 cm, tak v tu chvíli se jenom z té informace 45 cm stává osobní údaj, protože já jsem schopný přiřadit ke konkrétní osobě a mám teda identifikovanou osobu a platí to i naopak, že jsem tak třeba 2 cm. A jsme trošku odbočili. Každopádně je to jakákoliv informace, kterou si eviduje, tak jakékoliv osobě, fyzické osobě, žijící osobě a vytváříte si s tím nějaké různé evidence, prostě to k ním evidujete, ukládáte, děláte s tím různé caviky a srandy. Tak tu chvíli máte osobní údaje. Když si nejste jistí, radši s tím pracujte jako s osobním údajem. Je to vždycky jistější, než si říct, my žádné osobní údaje nemáme, my jsme v klidu, tady my do té aplikace nic moc neposíláme. Protože důležité je, že vy jste schopni díky těm informacím nějakou konkrétní osobu schopni identifikovat. A to, že třeba někde do třetí aplikace posíláte jenom informaci, která sama o sobě toho schopná není, tak díky tomu, že vy toho schopni jste, tak se jedná o osobní údaj. Protože někde v rámci toho řetězce prostě existuje někdo, kdo je schopný ty osobní nebo ty informace přiřadit tak, aby zjistil, že to jsou osobní údaje. No pak si teda podívám v rámci té aplikace, jaké mám externí nástroje. Musím se podívat na všechny, které mi pomáhají se zpracováním osobních údajů. To znamená, já se koukám opravdu na ty, kde já posílám data, ty informace, které zpracovávají, pomáhají mi s tou činností, s těmi osobními údaji. Může to být různé poskytovatele úložiště, ta aplikace je někde v cloudu. Mám tam napojené platební brány, nějaký mailingový systém, využívám nějaké analýzy,
nějaké další doplňky, prostě cokoliv, kde já v rámci toho, co potom ten uživatel používá, tak já ty jeho informace prostě posílám někde dále, mimo tu svou aplikaci, někde třetím stranám. A tohle je strašně důležitý bod, dobrý je identifikovat si úplně všechny. Tady to ale nekončí, protože to, co by mělo nastat jako další, je, že se určí správně odpovědnost. Já jsem tady naznačoval, že je strašně důležité si říct, jestli ta aplikace je vaše, anebo ji vyvíjíte pro nějakého vašeho zákazníka, pro nějakého vašeho klienta. Protože GDPR používá dva krásné pojmy, jeden z nich je správce a druhý z nich je zpracovatel. Kromě toho ještě zná třeba příjemce osobních údajů. Ale správce osobních údajů, to je v podstatě ten boss, ten, kdo určuje účely a prostředky, ten, kdo říká, hele, já jsem ten, kdo se rozhodl, že ta aplikace bude fungovat tímto způsobem, že bude sbírat tyhle ty osobní údaje, že je budeme využívat těmto účelům, že s nimi budeme pracovat tímto způsobem. Prostě ten, kdo určil účely a prostředky zpracování. Všechny ty činnosti, ale v rámci toho, ty zpracovatelské činnosti není schopen ten správce provést sám, a tak si v podstatě externě využívá různých služeb. Hele, ulož mi ty osobní údaje, hele, zanalyzuj mi ty osobní údaje, proveď mi s nimi nějaké další činnosti. Těmhle s těm externím společnostem, které tam nás tak pověří, tak se říká zpracovatele. Oni v podstatě s těmi daty dělají jenom to, co jim řekne ten správce. Nemůžou s tím dělat nic jiného. Pokud by s tím dělali cokoliv jiného, dostávají se automaticky sami do pozice správce a jsou za to plně odpovědní. A právě v rámci toho vývoje často ten vývojář bude spíše v té pozici toho zpracovatele. Protože on třeba na zakázku pro nějakého svého klienta vyvíjí nějakou aplikaci. A teď je strašně důležité si udělat ten řetězec toho, teda, kdo tam je v rámci toho tím správcem a zpracovatelem. Protože vlastně tím správcem ve chvíli, kdy pro někoho tu aplikaci vyvíjíte, tak je ten váš objednatel, ten zákazník, kterému to dodáváte, to řešení. Vy můžete být teoreticky v pozici zpracovatele. A to ve chvíli, kdy pro něj potom následně pracujete s konkrétními osobními údaji, zpracováváte je pro nějaké konkrétní činnosti, tak se dostáváte do pozice zpracovatele. A pak je strašně důležité, kdo ty jednotlivé externí nástroje objednává, kdo má na starost tu platební bránu, kdo uzavřel tu platební bránu, ty podmínky, kdo má v podstatě účet u AWS, kdo má účet u nějakého mailingového nástroje a tak dále. Častokrát bych spíš doporučil, pokud jste v té fázi toho zpracovatele, to znamená, vy nejste odpovědní za tu aplikaci, tak nechat to na tom správci, aby se on uzavřel ty smlouvy s těmi externími poskytovateli, ale často můžete třeba nabízet prostě komplexní řešení, kde zajišťujete i to uložení, zajišťujete i nějaké analýzy a tak dále. V tu chvíli v podstatě ten řetěz vypadá tak, že máte toho správce, toho objednatele té aplikace, pod ním jste vy jako ti zpracovatele, pod sebou máte potom jednotlivé subzpracovatele, to znamená ty další osoby, které byste zasmluvnili, a podle GDPR vy odpovídáte za ně vůči tomu správci. Je to strašně důležité tenhle ten krok si určit, protože právě podle toho se potom bude určovat, kdo musí mít uzavřené nějaké smluvní podmínky, kdo musí dodržovat jaké povinnosti, a všechno to musí být potom hezky krásně smluvně ukotveno a měly by mezi všemi existovat nějaké jako smluvní vazby, tak aby to fungovalo na konci. No a to jsme u toho posledního bodu, který už je vlastně úplně nejjednodušší. Když jsme teda modelový příklad, máme prostě aplikaci, máme v nějaké nástroje třetích stran, které jsme si identifikovali, jsme například v pozici toho správce, to znamená, my si je sami objednáváme ty služby a teď si musíme určit, jestli my vůbec do téhle aplikace třetí strany můžeme ty osobní údaje předat. Jestli existuje nějaká možnost, že my to vůbec ty osobní údaje vezmeme, do té aplikace je pošleme, ty data se třeba uloží někde mimo Evropskou unii nebo neuloží, a jak s tím budeme pracovat. GDPR v podstatě na to má několik základních způsobů řešení, jak se k tomu můžeme postavit. První způsob řešení je to Evropská unie, Evropský hospodářský prostor, v tu chvíli jsme úplně v pohodě, kdy ten poskytovatel toho nástroje se prostě nachází kdykoliv v EU, v Evropském hospodářském prostoru. Je to jako by bylo v České republice. Vůbec nemusíme řešit nějaké mechanismy předávání mimo Evropskou unii. Měli bychom s tím poskytovatelem ale pořád mít nějakou zpracovatelskou smlouvu. Když se bavíme o těch nástrojích, tak často si prostě u nich vytvoříte účet, odsouhlasíte nějaké podmínky, tak tam přesně v těch podmínkách, které jste si určitě všichni přečetli, tak tam tyhle ty zpracovatelské ujednání najdete a tím se to v podstatě řídí. No ale pokud to není ten provozovatel usazen v jakékoliv zemi Evropské unie nebo Evropského hospodářského prostoru, tak musíme jít trošku dál. Musíme se zamyslet nad tím teda, OK, tak jaká je to teda země, kde je ten poskytovatel usazen, ta aplikace třetí strany. Někdy se to těžko hledá, někteří se snaží trošku skrývat, ale každopádně měli by se to najít minimálně v nějakých jejich podmínkách užívání, kde najdete jejich sídlo toho poskytovatele té aplikace,
a potom se podívat a říct si, OK, tak sice není v Evropské unii, ale není náhodou na seznamu zemí s odpovídající ochranou, to je ten druhý bod. Ten seznam zemí s odpovídající ochranou v podstatě říká, Evropská unie se rozhodla, že jsou na světě různé státy, které mají ochranu osobních údajů strašně podobnou, jakou ji mají v Evropské unii. Patří tam třeba tyhle státy. Rusko. Přesně, tam Rusko tam je 100%. Jsou to státy jako Japonsko, Nový Zéland, Izrael, Švýcarsko, Faroeské ostrovy, Argentina, Uruguay. To znamená, kdyby ten poskytovatel byl, já teď konsumálně vymířím tady mimo USA a Kanadu, kdyby byl z nějaké z těch zemí, tak se úplně OK. Protože vlastně Evropská unie vydala rozhodnutí, respektive komise vydala rozhodnutí, kde říká, hele, tyhle ty země mají tak odpovídající ochranu Evropské unii, že do nich můžeme předávat data bez dalšího, jako by šlo o zemi Evropské unie a tím pádem jsme prostě OK. Zase plníme jenom to, že máme nějakou zpracovatelskou smlouvu s tím poskytovatelem. Pokud ta země na tomhle seznamu nebude, a ke Kanadě USA se dostanou za chvíli, pokud ta země nebude na tomhle seznamu, tak potom přichází poslední možnost a to jsou nějaké jiné mechanismy, které GDPR umožňuje, že můžou být využity pro to předání. Těch mechanismů je v GDPR asi 5, z toho reálně používaný jenom jeden, takže jsem vybral ten jeden jediný a to jsou standardní smluvní doložky. Ty v podstatě říkají, a zase Evropská unie vydala dokument, který je standardizovaný, který se nesmí změnit, který musí zůstat tak, jak je a musí být v podstatě včleněn do toho vašeho smluvního vztahu. Velmi jednoduše v tom dokumentu prostě zaznívá, že ten poskytovatel, protože z třetí země, tak se zavazuje, že s těmi daty nebude dělat nic jiného, že opravdu pokud se na něj obrátí tamní státní orgány, že jim je nepředá, že prostě bude proti tomu bojovat, že využije všech opravných prostředků a tak dále. A je to v podstatě standardizovaný text, který musí být včleněn do toho smluvního vztahu. Kromě toho, ale že tam musí být ty standardní smluvní doložky, to znamená, že prostě musí být připojený někde ke smlouvě, když je to poskytovatel třetí země, tak musí být zhodnocena i nějaká bezpečnost. Z vaší strany, z toho, kdo ty data předává pryč, kdo je posílá mimo Evropskou unii. To znamená, že byste si měli někde na papír zaznamenat, že jste si podívali na jejich právní řád, že jste si řekli, aha, OK, tak jejich právní řád je naprosto v pohodě, on má podobné pravidla jako ten náš český a tak dále, a mělo by tam být prostě popsáno nějak jako souhrn dopadů, které může mít to předání do té dané země pro toho, kdo ty data odesílá. Což je něco, co je strašně složité, nikdo vlastně dneska moc neví, jak to má přesně fungovat. Protože je to trošičku novinka, ten poslední bod, který jsme předtím neměli, který jsme nemuseli hodnotit, v podstatě stačily jenom ty standardní smluvní doložky, ale právě ukázalo se, že některé právní řády fungují jinak. A tak se Evropská unie rozhodla, že hele, přeneseme tu odpovědnost na ty, kdo ty data posílají, ať si to zhodnotí sami, my jim nic pomáhat nebudeme, je to to nich. Myslím si, že všechny z vás určitě zajímá tady ten bod, a to je Amerika. Kanada, tam je trošičku specifický režim, než se dostanu k Americe, v Kanadě to funguje tak, že existuje pravidlo, že tam můžete předávat pouze obchodním společnostem, které jsou oficiálně registrovány. To znamená, že jenom těm společnostem, které jsou v rámci jejich obchodního rejstříku, můžete ty osobní údaje předávat bez dalšího. To potom nemůžete to tam neziskovkám a tak dále, tam mají nějaké speciální pravidla. Každopádně nejzajímavější je Amerika. Asi všichni, nebo je tady někdo, kdo slyšel o pánovi, který se jmenuje Maximilian Schrems? Strašný borec, to je v uvozovkách. To je týpek z Rakouska, právník, který se rozhodl, že prostě bude bojovat s Facebookem. Že ho jako strašně sere, že Facebook posílá jeho data někdo do Ameriky a on vlastně neví, co se s tím děje. A tak měl po ní spoustu žádostí, pak se s ním soudil s Facebookem a tak dále. Dostal to až k Evropskému soudu, Evropskému soudnímu dvoru. A to dopadlo tak, že v podstatě my jsme měli dlouhou dobu v Evropské unii takzvaný Privacy Shield. Ten nám říkal, že společnosti, které jsou registrovány v rámci Privacy Shieldu, to znamená prošly nějakým procesem registrace, velmi zjednodušeně takové certifikace v Americe, tak těm se mohlo předávat bez dalšího, jako by byly tou zemí, která je odpovídající ochraně. Znamená, nešlo předávat všem společnostem v USA, ale jenom těm, které byly na tom Privacy Shieldu. Ten seznam byl prostě veřejně dostupný, každý se do něho mohl kouknout, napsat si tam prostě Meta, jestli tam je, našlo mu to, ano, byl tam 5K, je na Privacy Shieldu. A proti tomu teda Max bojoval velmi hodně, nakonec to teda vyhrál, Soudní dvůr Evropské unie tohle rozhodnutí zrušil o Privacy Shieldu a to rozhodnutí je prostě sci-fičko, tam se píše o tom, že prostě
USA prostě nezajišťuje dostatečnou ochranu pro ty osobní údaje, protože prostě tamní zpravodajské složky se dokážou napíchnout na ty jako datové toky, které jdou do USA ještě předtím, než tam vůbec ty data doplujou a tak dále. A měli tam prostě, fakt je to dost psycho. Ten zásadní problém je potom v tom, že vlastně k těm datům vaším v Americe se může dostat jakákoliv zpravodajská bezpečnostní složka a vy jako občané mimo USA nemáte právo na soudní ochranu. To mají jenom Američani podle jejich ústavy, takže vy se nemůžete v podstatě proti tomu soudně bránit. A to je vlastně zásadní důvod, proč Soudní dvůr Evropské unie to nosto zrušil. Právě si šel a řekl, hele, USA 100% není bezpečná země. Všichni jsme byli v podstatě strašně v prděli z toho, protože to znamená, že většina aplikací využívá nějaký nástroj, jehož poskytovatelem je prostě někdo z USA, ať je tam nějaký Google, ať je tam Amazon a tak dále. A tohle to nám to vlastně úplně zhodilo. Privacy Shield prostě skončil a tím pádem se museli jít na bod číslo 3, a to je mít standardní smluvní doložky. Každý poskytovatel z Ameriky najednou aktualizoval svoje obchodní podmínky, vkládal do nich tyhle standardní smluvní doložky, už ale trošičku zapomínali na to zhodnocení bezpečnosti předávání. Tohle to moc jako neproběhlo a teď jsme v podstatě v takovém jako váku šedem, kdy jako žijeme v tom, že víme, že se to úplně jako nemá, každý to stejně děláme, předáváme ty data, máme tam teda nějaké standardní smluvní doložky a doufáme, že na nás nikdy žádná kontrola nepřijde a když by přišla, tak pak rychle nachystáme nějaké zhodnocení bezpečnosti předávání. Je to strašné jako vákuum, protože to propojení mezi EU a USA je tak strašně velké, že tohle je to neudržitelné. To, co se aktuálně chystá, je prostě to, že v USA vydali teď nějaké rozhodnutí prezidenta, já nevím, jak tam přesně tady legislativa funguje, každopádně to říká, že by měl být přijat nějaký Privacy Shield číslo 2. Maximilian Schrems z Rakouska už říkal, že se na to těší, že už to zase sundá. Takže já tomu dávám tak rok, maximálně dva, než nám to tady zase sundají. Každopádně možná se stane, že nám budou zase umožněno předávat osobní údaje bez dalšího. Pokud se tak nestane, to, co se teď musí dít, pokud máte poskytovatele v USA, tak za prvé určitě podívejte se do podmínek, které máte uzavřené s tím poskytovatelem. Koukněte si, jestli máte zpracovatelské ujednání, jako Data Processing Agreement, a k tomu, jestli jako příloha standardní smluvní doložky. Pokud tam máte tyhle dvě věci, to předání už je trošičku víc OK. Zároveň byste ale měli zhodnotit, že ten daný poskytovatel opravdu bude dodržovat ty vaše pokyny a tak dále. Měli byste přijmout nějaká dodatečná opatření, což se třeba s Googlem úplně perfektně vyjednává, který vám určitě nechá sáhnout do jejich podmínek, abyste si vyjednali něco jiného. Takže musíte důvěřovat tomu, co oni tam prostě v těch podmínkách mají. A musíte tak nějak tajně doufat, že dalším problémům nedojde. Máme štěstí, že žijeme v Česku. V Česku to zatím Český úřad pro ochranu osobních údajů moc neřeší. Třeba v Rakousku, ve Francii už mají problémy třeba s Google Analytics, kde vlastně zakazují i to státním organizacím i některým společnostem v rámci kontrol, že by neměli používat analytiky, protože ty data putují někde na servery do Ameriky a to předávání je nelegální. Tolik teda k předávání dat mimo Evropskou unii, bylo to letem světem. Zapamatujte si prostě to, že ve chvíli, kdy máte poskytovatele, který je z třetí země, zkontrolujte si nějaké obchodní podmínky, podívejte si, jestli tam máte standardní smluvní doložky. Pokud je tam USA, tak si dejte velký výkřičník a zhodnojte si, jestli neexistuje buď to alternativa v Evropě, pokud jste být 100% compliant. Pokud do toho půjdete, nachystejte si nějaké zhodnocení bezpečnosti a přijměte nějaká dodatečná opatření pro to předávání. Je to strašně abstraktní, nikdo přesně do dneška neví, jak to bude fungovat a jak to bude fungovat do budoucna. Věřme tomu, že nám zase povolí předávání. Moc vám děkuju. Děkuji. Zase máme prostor pro vaše otázky. Připadá mi nejlepší strategie teda prostě žádné osobní údaje nepředávat, že? Takže stavět ty měření takovým způsobem, aby se nepředávalo nic. Když se z principu předává IP adresa, je to problém? My právníci máme takovou specifickou vlastnost. My máme jako vždycky nutkání všechno dělat složité, ale když něčemu nerozumíme, tak se to strašně zjednodušujeme naopak. Takže máme tady několik rozsudků, které prostě říkají, že IP adresa je osobním údajem. Já s tím taky nesouhlasím, nejsem úplně to zastánce, že by IP adresa vzhledem k nějakému dynamickému měla být považována za osobní údaj. Bohužel rozsudky zatím říkají, že takže pokud se předává IP adresa, předávají se osobní údaje, tak bych se k tomu stavil. A ještě
Je Google Ireland skutečně americká firma? Jo, tam je právě ten problém, kdy v Česku to zatím nikdo neřešil. Takže my v Česku nemáme rozhodnutí, které by se zabývalo přesně tím, protože analytiky běží pod Irelandem, aspoň to teda tvrdí jich podmínky. S nimi uzavíráme i vztah, když jsme třeba těch analytik. Když se podívám do toho Rakouska, Francie, tak oni tam mají problém s tím, že vlastně je to jenom nějaký jako mezistupeň, kde oni potom mají mezi sebou Google Ireland a Google LTD, nebo jak se jmenují v USA, mají mezi sebou prostě nějakou další dohodu, kde si vlastně ty data potom předávají dál. A v podstatě není zachycen tenhle ten vztah. A ve chvíli, kdy já jsem ten, který předá tomu Google jako první osobní údaje, tak musím potom mít zkontrolováno, kam jdou dále a musím nad tím mít jakoby kontrolu. Takže vlastně v tom je ten zásadní problém, kdy na oko sice je tam Ireland, ale vlastně fakticky tam asi dochází nějakým předání do USA. Ač to spoustu těch poskytovatelů proklamuje, my máme servery jenom v Evropě. A i to je stejný problém i podle toho rozsudku soudního dvora, který řekl, že i když se ty data nachází v Evropské unii, kdyby ty data centra byly prostě někde tady v EU, tak podle pravidel v USA může v americké společnosti být nařízeno, ať ty data přemigruje zpátky do Ameriky jako nějakým příkazem, ve smyslu soudního příkazu, že je musí dodat. Ve chvíli by měl nějaké podezření. Takže tam je ten zásadní problém, že vlastně i když ty data jsou fyzicky v EU, pořád můžou za nějaký pravidel být předány do USA. A je to skutečně moje starost, když to porušuje ten Google Island? Tak, jak je to zatím nastaveno, ano. Já jsem 100% pro, aby se spíš dozorové úřady zaměřily na tyhle ty poskytovatele velké, jako je Google, Amazon a tak dále. Ale bohužel zatím to, co se děje, tak Evropská unie prostě říká, hele, vy jste ti správci, vy jste ti, kdo tady se rozhodli ten nástroj používat a v podstatě velmi jednoduše říkají, pokud ti to nevyhovuje ten nástroj, tak si používej jiný, který je třeba v Evropské unii. A je. Vzhledem k těm datům není, jako které z toho jsou, ne. Není. Ony ty malé otázky byly zodpovězeny, ale mezi tím jsem vymyslel jinou. Co když jsou ta data šifrovaná? A jak potom mi někdo může prokázat, kam já jsem vlastně ty data posílal nebo neposílal, když jsou mezi mnou a jako externím světem všude šifrovaný a jenom já mám ty klíče k těm datům? Tam je přesně jedno z těch opatření, které by mělo být současně přijato s těmi standardními smluvními doložkami. To znamená, že by ty data měly jít prostě mimo šifrovány. S tím, že ten klíč má jenom ten, kdo exportoval ty data mimo Evropskou unii, nedostane se k ním nikdo jiný. Ale to, že jsou šifrovaná, neznamená, že už se nejedná o osobní údaje, protože pořád existuje nějaký způsob, jak z nich zpátky ty osobní údaje udělat. A v tu chvíli je v podstatě pořád v definici GDPR se jedná o osobní údaje. Já vůbec slyším ten šušmo tady, pojďme do prděle, co s tím teďko? Mě by ještě zajímalo, jak je to se souhlasy, když prostě si stáhnu aplikaci, tím pádem tam souhlasím s podmínkami, že moje data prostě budou posílány někde do Ameriky. Mm-hmm. Tak jak? Jo. GDPR v článku 49, ono má specifické výjimky pro jednorázové situace, které říkají, hele, v určitých výjimečných situacích není potřeba těch standardních smluvních doložek nebo těch mechanismů, co jsme se tady říkali, ale je možné využít souhlasu. A důležité ale je, že se musí jednat o nějakou jednorázovou činnost nebo o něco jenom jednorázového, že to musí být pro výjimečně, já nevím, potřebuji objednat svému zaměstnanci hotel v Americe, tak tam prostě ty data jednorázově pošlu. A tam tak se by měl být využít i případně ten souhlas. Znamená, pokud ta aplikace funguje na tom, že pravidelně získává souhlas od uživatelů a pravidelně ty data posílá do Ameriky nebo do nějakého jiného třetího státu, tak to není souhladu s GDPR. Pravidelně znamená, že to není potřeba. Pravidelně bude třeba posílání, když budu využívat úložiště USA nebo v třetí zemi. Já prostě na nějaké pravidelné bázi využívám toho daného poskytovatele. Nejedná se o nějakou jednorázovou nahodilou činnost, která by v podstatě spočívala jenom v tom, že teďkom jednorázově potřebuji využít něčeho v Americe, já nevím, nebo v nějakém jiném třetím státě, teďkom jsem se upnul tu Ameriku. Ale ta pravidelnost opravdu spočívá v nějaké jako kontinualitě v smluvním vztahu s tím daným partnerem v USA. Pokud já prostě mám smlouvu o tom, že mi poskytuje nějaké služby, tak je to pravidelné. To je úplně jedno už potom, jak je to často, jenom je tam důležité, že tam jako nějaká kontinualita toho, že to probíhá. Tak ještě mám jeden dotaz, jestli může být. Já mám dotaz, když zakliknu za uživatele checkbox, že s tím jsou hlasy a on tím, že je zmáčkne na buton, že odešle formulář, tak je to legální nebo to se nesmí?
No právě, že to je to, co jsme teď v podstatě řešili. Ono to nejde nahradit to předávání do těch třetích zemí souhlasem aktuálně. Ono opravdu musí být zajištěno to, že ten poskytovatel prostě zajistí dostatečná opatření, že se tím datům nestane nic v té dané zemi, do které jsou prostě poslány. A souhlas to v aktuální chvíli nahradit nemůže. Prostě. Takže jakýkoliv souhlas, že uživatel něco souhlasíte, Ne, souhlasy můžou být samozřejmě, ale ten souhlas se nemůže vztahovat na to předání do té třetí země. To znamená, já nemůžu říct, hele, sice mám poskytovatele v Izraeli nebo v nějaké jiné zemi, sice se nachází tam, takže já vlastně všechny ty pravidla, které jsem tady řekl, nahradím tím, že získám souhlas od toho uživatele. Tak tohle to nebude dostatečně zajištěné předání osobních údajů do té třetí země. A i když to bude v těch podmínkách, jak budu to napít, že když s tím souhlasíš, tak vlastně souhlasíš i s tím, že ti tvoje data posílám do třetí země. I tak to nebude úplně legální, protože pořád musí být vyřešen ten vztah mezi tím provozovatelem aplikace a tím poskytovatelem z té třetí země.